tě, jest normální, co tak pospícháš? Kluci, už na mě čekaj. Akorát mě bude zdržovat. A kluci se mi budou smažit, musím dělat chůvu. Co je ti po ní? Snad je to tvoje sestra. Kolikrát ti to mám ještě říkat? To není moje sestra a nikdy nebude. Víš, jak jí tím ubližuješ? A mě? Poslouchej, já vím, že je to pro tebe těžký, ale tohle už jsme probírali. Jo, probírali. Ale ty jsi pak stejně udělala to, co jsi chtěla ty. Měla jsi mít bydlet s tátou. Ten si třeba hned nenastěhovací s ženskou svakanem. Michale! Ale co pak si nepamatuješ, že táta na nás vůbec neměl čas? Proč si myslíš, že by to teď mělo být jinak? Tomáš na nás čas má. Stačí, když mu dáš šanci. Karen se přece tak těšila, že bude mít staršího bráchu. To je její problém. Tak dělej. Kde jsou všichni? Nevím. Ale mají tu věci. Nejsem slepý. Kam jsi zmizela? Kam? No to druhý hřiště. Jaký druhý? Je tam druhý hřiště. Jo, a moc větší a lepší než tohle. A je tam obří cirkus a může se tam projet na slonech nebo poníkách a taky je tam velký bazén a na každém rohu je stánek z... Co to meleš? Kde? No tam, na druhé straně. Dostaneš se tam, když doskáčeš na konec panáka. No jasně. Tak to zkus a uvidíš. To určitě. Ale všichni ostatní už tam dávno jsou. Cože? Všichni už tam dávno jsou. Skočili tam ještě, než jsme došli. Objevila to prý Soňa. Kluci nejdřív nevěřili, ale pak... Musíme domů. Co si to dovoláš, ty blbá krávo? Thank you.
nebo svou sestru už nikdy neuvidí. To není moje sestra.